Už 21. prosince startuje třetí ročník české ankety Hry roku 2011 herního pořadu Indian a serveru Zing.cz. Sledujte Indiana a rozhodujte, která hra se dostane do dalšího kola. Nezapomeňte, tentokrát vysíláme živě ve středu od 19 hodin před nominace 21. prosince, nominace 11. ledna a vyhlášení 1. února. Anketa Hry roku 2011. Rozhodněte o hře roku za Českou a Slovenskou republiku. Jsme Indian, herní pořad pro každého.